Ale jsi mě zabil. Marek! Nehylo, že? Hej, já tě do ní střelím, ale ať ji nemůžeš použít. Dej ju pryč, tu ruku. Pryč. No, dej si ji pod břicho. Hej, já tě fakt střelím, ale nekuď to. Chci jo. Nestřílej! Nestřílej! Jsi to dostal? Já. Jo? Já jsem nic necítil, ale slyšel jsem od tebe něco. Budeš hrát s náma? Nestřílej! Dobré. Nanturu Magyar! Nanturu Magyar! Ticho. Střílí to dobře? No, zaber tu zbraň honem. Musíme ho dostat domů, pojď honem. Hilfe! Arzt! Arzt! Shut up. Arzt! Zvedej se. Ty máš břichu, kurva. Prostřelnou nohu. Co? Těsně nad nohou mi to letělo. Měl si čtyři jak smíl. Fakt? Jestli bys mě trefil břicha, jsem mrtvý. Můžu ho když tak střelit? Arzt! Tvoji plynovku? To prosím? Můžu použít jeho plynovku? Hej, pojď tady, drž. A pojď to krýt. Arzt! Jasně, kurva. Hilfe! Hilfe! Hej, chlapi, tady ten já mám tu hledce, přijďte mi. Mein Fuß! Hilfe! Pomoc, někdo, přepínám. Hilfe, mein Fuß! Hilfe! Tady ten já, jsem jakoby... Scheiße! Hele, Marek, Mein Fuß! hraješ tu dlouho? Sakra. Hilfe, Arzt! Ještě zařví, kurva. Střelím ti, kamo, něco, bič. Vystřel, držu. Zastřelíme ho radši? Já ho vezmu a ty vezmeš kam? Ty ho fakt neseš? Jo, kolik vážíš? To mi říct On můžeš. mluví jen německy. Já jsi škoda žárý technik. Was? Hej, kryj nás, bracho. Prošlím kam? Hallo, wie geht es Ihnen? Jo, chudný. Já tě nechci rozhodat na skači. Je. Dělej, polož si Gany a pomož mi s ním a hodit na zada. Koho? Pojď se mnou, vole. Kryj mě, vole. Pešíte, vole, jsem nechci. Já jsem reám, nechci sám. Vezmeme ho jinak, sedni si to zarpat. Ty máš funkční? Víš co, pojď sem, dej sem toho Dragunova. Pojď sem, dones ho. Hej, ty pojď se mnou, hej, dreda ty. Dej si to na zada. Dej si na zada Gun. A pojď, vezmeme ho ve dvojko. S tebou ho neunesu. Dej si Gun na zada, nebo jak? Mám, můžeš to střílet, jo? Není, vole. No, je to odištěné. Pozor, jak ti to ukážu. Ale on se nedá unést, pičo. Odneseš ho tak? Kurva. Jo? S tebou. Já jsem byl vyšítu, no. Ne, ale nedívej se na mě, vole. Jasně, no to jít do prdele. Kamo, pojď tady, pojď kurva. Je to bez kračí? Fakt těžké. Já bát, vole. Pojď, za ruce budeme ho tahat. Nebudeš ho tahat, vole. Chytnu nohy. Auto, až to pospaří ostro. Chceš ho tahat? Cože? Chceš ho tahat? Jdeme ho tahat, Chceš za jednu ruku? Nedívej se. Poplavně. Tohle se tahá. Víš co? Vůbec. Kamo, víš co chytil pod jedním pažím a pod druhým. Hejlo. Tak Saniča. Jo. Musíte tam zase.
Já mám můj zásobník vytat. Tady? Počkej, co počívá? Mám urvaný popruh. Čo, mám urvaný popruh. Jo, necíkal to, ale zastřelím ho. Jo, Matějskýma skačili s náma. Já už budu ho. Kdo, tady ten? Našinci, ahoj, jak se máte? Budeme přátelé? Co, do noh, vole. Do kanahu jenom střel. Přátelé, budeme přátelé, našinci. No tak. A i druhou. Střelil tě do nohy, jedno do druhé. Mrtvou, když to víš, tak jo? Co? Když já mrtvá. Jo, ale to je jedno, máš obě dvě teď střelené, jo? Ono mi zapalovat? Zapalovat, že potřebuji. Je tam náš pilot. Kde je ten krev? Já ti to nemůžu mačku, jak kdybych ti to zmačkl, jo? No. A druhou. No. Takže už nezabere zásobník, ale mám pičí za takové. To urval. Tak. A dám ty děvku. Hej, tak máte ten zapalovat? Ne, no, pič. On má povolené. Nebudu tě dát. Hej, kámo, Pičujeme. zapalovat. Hej, pojď si na pomoc, honem. Medic! Ale ať Medic! něco kryje. Ne, medic, ty piču. A my potřebujeme medika. Tam je náš pilot. Náš pilot? Jo, tam. Tam náš pilot, vidíš? Když teď musíme medica. Hej, musíme ho nějak... Ne, neopazuj, nemůžu. Ne, my jsme mu postřelili ruce nohy, aby neutek. Hej, můj kámoš, dělej tam. Utíkej rychle. To máš za sračky, jo. Komšon, Ne, a ty? A co s ním? Max druhý, Náš komšon, pilot. Kyďo, tady jsme ho měli. komšon. Nej, vrátej, Já nemám zbraň, kurva. Zmrde za tu ruku. On dělal úplně mrtvolu teď. Zápasy. Ten mrtvol noha ještě, nejdu do armády. To je jedno. Čo, kýhle ještě. Odkočí nebo jde na zem. Papi, kryjte nás. Kryjte nás. To jsou naši, zavolej, půjdeme. Vezmeme ho 4. Hej. Papi, pomoc. A ještě nějaký větší. To je tým. Většího. Popovasi. Jsou pičenky, co? Musíme být 4. Vy potřebujete medika? Ne, potřebujeme ho odnes jenom. Jo, to je Vezmeme ho tak, ten. jak jsme ho měli, to se nesl dobře. Teď jak jsme ho tam jo. Hej, kde mám zbraň? ten malý s ní šel. Neboj se. Kde mám zbraň? Máme druhého. Ještě tam musíme kurva do... To musíme dosvíčit, ale... Pojď sem, tahej, tady za opasek. Ty za opasek a tahej ho. Tady, vole. Oběma rukama to chyb, to si jde na charakter. To je jak mrtvola, tak. Kurva. Je, skolíte. Hej. Hej. Hej, ne. Jdeme dál, headshot. My jsme nedali headshot, my jsme ho postřelili ruce nohy. Takže Tak koupím, vole. medika jste mohli zavolat. My nechceme medika. On teda zásobníky z mě. Ne. Ruce nohy zastřelené. Aha, kde porobilo? Oni mi vzali. Já jsem se bránil, já jsem mi nechtěl dál, oni mi Jo, no, vzali. můžeme ho tu nechat. To už je kousek, vole. Hej, kde mám samopál? A já, a on povrám uteče, smrt. Samopál do prdele. A kde je parabelo? Pojď, odnesem ho ještě Hej. kousek. Tak mu zpravte obě dvě nohy. Pojď, to už odnesem. Tahejte ho a Ty znáš tam. toho typka, co jsem mu půjčil samopál? Ne. To chce. Tak jdi. Vy tam musíme vystrávat. Hej, ne, kamo, tam borci se tam říkali, tak říkali, že prostě
pod návalem adrenalinu máš takovou sílu, že vole, jsi schopný urvat dveře od díku. Tady. Dobré. Zhebnout takhle. Ty vole, ne mrtví. On je jenom vykostěný, vole. Musíme vykosit je. Hej, víš co? Máš ještě nějaké kamarády? Allahu Akbar! Kde jste to schovali, kde máte muničák, co? Jméno příjmení. Jméno příjmení. Ne? Datum narození. Jak ne? Zamíš to trochu. Otevři tu hubu? Ne? Tam mu to nevadí, musíš. Do chuníš mu to zamíš. Co? A mě se rozhoupat, co? To vás vykupne, můžete jít. Všichni oči to třeba.